Dobrý den, vážení televizní diváci. Vítáme vás u historicky prvního vysílání televizního zpravodajství National Recreology. Jsme televize, která vám přináší informace ze světa rekreologie. Jak vypadá rekre člověk a jak se ve svém přirozeném prostředí chová? To nám přiblíží náš terénní reportér Daniel, který se nachází v prostředí Fakulty tělesné kultury. Danieli, slyšíme se? Danieli? Ano, tak já se opravdu nacházím v prostorách Fakulty tělesné kultury, respektive hned tady před menzou, kde byl nedávno spatřen exemplář rekreologa. Naše televize má pro vás nyní unikátní záběry tohoto podivuhodného tvora. Tyto jedinečné záběry ze života... Onem, pojď za mnou, onem! Tyjo, dívej! Učí se, rekreolog, co se učí? Sleduj to! A s touto peckou se s vámi loučím a vracím slovo zpět do studia. Danieli, my ti děkujeme. A vy, televizní diváci, se již zanedlouho můžete těšit na další živé informace ze světa rekreologie. Za National Recreology se loučí Michaela a Petr. Nasledanou.